Dobrý, ahoj, všichni, já vás zdravím, Martin Kolář. Já jsem si připravil takovou krátkou prezentaci o tom, jak jsme u nás smazali jQuery, respektive co nám to přineslo. Určitě znáte ten text té písničky, takže se zeptám. Je tady někdo fakt jako velký skalní fanoušek Michala Davida? Máme jednoho, super. Ještě někdo? Hele, potřebuji tak tři, tak se dohodněte, jo? Tak nějaký ne úplně skalní fanoušek, prostě někdo, kdo má rád Michala Davida. Super, tady máme druhýho, třetího, výborně. Ne, ne, mně stačí tři, protože já mám takový vánoční dárek pro vás, protože je to text písničky Michala Davida. Ale abychom zapomněli, kdo se hlásil, tak kdo používá na svém projektu jQuery dneska? OK. Tak jsem tady správně. Pro vás tři, co jste se teďka hlásili, tak pro vás mám vánoční dárek. Uvidíte vašeho oblíbence Michala Davida. To je tady vepředu. Máte druhýho tam dozadu, přeju. A tady ještě s medailí, když tady byl ten troška, tady Packovi. Prosím. A půjdeme teda už trochu jako vážně. Když nemáte jakoby, když nechcete použít jQuery, což se jako dalo používat v té době, kdy vyšlo, protože to strašně řešilo moc problémů, které v té době byly a dneska už nejsou. Dneska máme Vanilla.js. A proč ji použít? Respektive proč nepoužít jQuery? Protože to vypadá nějak jako, ono se to nedá popsat, ale ten obrázek to jako vystihuje úplně jako extrémně. Jedna z důležitých věcí, proč nepoužít jQuery, je určitě performance. Není to o tom, jak napíšete, jakoby, jednak jak to zapíšete, ale také jak nad tím přemýšlíte. Tady nahoře, dole stejný kód, dva různý řekněme. Jedno je čistý JavaScript, druhý je framework. Děláte jenom to, že to 10 000krát přidá do divu target, div s klasou test div. Já bych se zeptal, co bude rychlejší podle vás, ale myslím si, že to je jasný. Ale teď jako, kolikrát rychlejší je ta Vanilla.js? Dokážete to tak tipnout? Jaký tip? 10krát. Ty jsi to viděl? Já jsem si tipnul. Ne, super, je to 10krát. A tohle je Vanilla, tohle je jQuery. A tady vidíte nějaký zpracování, blablabla, to důležitý vám zvýrazním. A Vanilla to trvalo necelých 19 milisekund, jQuery skoro 200 milisekund. Vážně, ale budu přece psát takovýhle kretenský kol, jako 10 000krát přistupovat jako k domu? No, tak já vám dám ještě jeden tady jako krásnou tabulku, tady vidíte porovnání několika jako druhů přístupů jQuery, Vanilla.js, blablabla. Vidíte to, že je to rychlejší asi, jo, že? Ono to je docela výrazné. Důležitá věc, jo. Je rok 2018 a i když končí, bude rok 2019, nečekaně, tak některé firmy pořád jsou jako zabržděný v roce 2010. Co mám jako na mysli? A jeden můj spolužák ze střední školy, naštěstí tady není, dělá v jedné nejmenované brněnské firmě, a spustili teďka jeden nejmenovaný web. A říkají prostě, je to skvělý, všichni na to strašně dlouho čekali, úplně jsme se těšili. Koukne se do toho kódu a říkáte si, jako vážně? A důležitá věc, nebylo to na HTTP 2, bylo to na starým HTTP. A tak si jako říkáte, proč to vlastně tak jako jQuery, nějaký jQuery migrate, ještě k tomu what, jako nějaký sociální věci, bla, bla, bla. Takže co dneska použít v roce 2018? Webpack plus Babel, to jsme použili my, a ideálně bez jQuery. Já vím, že je strašně jednoduchý dát npm install jQuery, a nedělejte to, fakt to nedělejte. Kdybyste přemýšleli, jak to zvládnout bez jQuery, v tom Vanilla.js, je skvělá stránka, jmenuje se to You Might Not Need jQuery. Tam zadáte jednoduchou věc, jako třeba jak vyselektovat element. A na druhé straně máte použít Vanilla.js kód, který vypadá takto.
Některé kódy se můžou zdát tak trochu jako delší. Jo. Řekněme si dollar versus document query selector all. Je to delší kód, ale ve finále jsme zase u té performance, která je prostě lepší. A možná si teď budete jako říkat, no dobře, tak to je všechno hezký, ale teď jako my máme nějaký knihovny, který standardně používáme, že jo? Máme prostě nějaký Slick, máme nějaký Fancybox, blá, blá, blá. Já se zase vrátím zpátky k těm screenům, jo? Vidíte tady tu performance, případně tady tu tabulku, je to fakt je to rychlejší. A ve finále to jQuery je fakt kód, který jakoby v té stránce nepotřebujete, který je tam fakt navíc a v dnešní době tam úplně zbytečně zavazí. Abych jenom nehejtoval jQuery, pokud chcete nějaký knihovny, doporučuji stránku plainjs.com, kde jsou i ohodnocený, je tam i popsaný trochu, jak k tomu JavaScriptu přistupovat. Nějaký základní knihovny, který na obyčejný web prostě potřebujete, jako nějaký plácnu slider, co tam ještě můžete mít, ten Fancybox a podobně, Lightbox, tak najdete tady na té stránce. Jak na to? No, pokud začínáte na zelené louce, tak máte vyhráno, protože můžete prostě přijít a postavit si to, jak chcete. My jsme v Actinu, teď vám dám takový krátký příběh o tom, jak jsme to zvládli my, asi 3-4 roky zpátky, a jsme se bavili o tom, že vytvoříme projekt magazín, kde jsou prostě něco jako blogísek. No. A tak jsme se rozhodli, hele, zkusíme to bez toho jQuery, použijeme Webpack, Babel, budeme to psát v čistém JavaScriptu, je to teďka moderní, trendy, třeba se nám to povede. Ono se nám to povedlo, jenomže nějaký debil omylem koupil Visivik editor, který běžel na jQuery. Takže tam to jQuery bylo, ale my jsme ho jakoby nepoužívali. Tam jsme si vyzkoušeli, ano, jde to bez jQuery a můžeme použít jakoby čistý JavaScripty, knihovny, které někde najdeme a podobně. Postupem času jsme se dostali k tomu, že jsme na e-shopu, protože Actin je primárně e-shop, začali řešit i to, že jsme postupně začali nové věci, které jsme předizajnovali, tak jsme začali přepisovat do toho webpacku, smazali jsme to jQuery, nebo respektive psali jsme to bez jQuery. Takhle jsme 2 roky udržovali dva v podstatě kódy. Jeden byl s jQuery, jeden byl bez jQuery. Letos o prázdninách jsme si řekli dost, už je to neudržitelný. A tak jsme si postupně ty jQuery kódy přepsali do toho čistého JavaScriptu. Letos v září jsme to pustili a všechno to funguje, nespadlo to, lidi furt nakupujou. Takže to super. Krom toho, když budete jakoby toto dělat nějakým způsobem, tak je strašně důležitá věc a to je optimalizujte. Nebuďte jakoby, nechci říct ovce, ale potřebuju nějaký plugin na zkrácení textu. Ha, Google, jo, to je první, jo, to vypadá, to potřebuju, super a tak dále. Toto je srovnání, zkrácení jenom 50 prvků na stránce Ellipsis, to dělá 4,3 vteřiny. Což oproti Shaveu je, já to teď nespočítám, ale ho docela hodně. A když tady Martin měl přednášku o jakoby rychlosti, tak když tenhle kód dáte do stránky a fakt tam uděláte těch 50 prvků, tak 4,5 vteřiny, ten uživatel s tím webem neudělá vůbec nic. Když vyberete jakoby dobrý řešení, tak máte texty rychlý a mnohem rychlejší, než byste jakoby i chtěli. Tak já se napiju. No, dobrý, jdem dál. Ale jako 100 milisekund je jistá dost, bych řekl pořád. Na 50 prvků. Jasně, super, připomínka. Pokud nechcete řešit 100 milisekund, tak použijte CSS, pokud to jde. A před 5 lety nebo kdy jakoby jsme vytvořili nový Actin, jsme museli všechno řešit jQuery, JavaScriptem, knihovnama, blablabla, bla, bla, protože CSS řešení nebylo. Dneska vyřešíte zkrácení textu i vícerádkovýho, kde budou končit 3 tečkama CSSkem, úplně jednoduše, simple a tak dále. Děkuju, to je ten správný pojem.
Teď se ještě vrátíme tady k tomuhle kódu na začátku. Co si myslíte, že tam důležitá věc vlastně v té performance? Manipulace domem. Jasně. A když si vezmu, tak jQuery vlastně po každé si vyselektuje ten target, vloží do něho ten div a tomu divu přiřadí klasu. V tom vanilla kódu vytvořím dokument fragment, což je něco v paměti. Tam si udělám, co potřebuji a jenom jednou přistoupím do toho domu. Což je jakoby to zásadní, proč je to tak rychlý. Pokud se vám to povede se zbavit toho jQuery, tak co vás jako čeká v tom cíli, kromě jako toho uspokojení a té nirvány a dobrýho pocitu? Je to velikost. Docela dost se vám sníží velikost, pokud nad tím kódem začnete přemýšlet. Velikost kódu. A toto je chvíle, kdy já jsem si to začal trackovat. Já nevím, jestli chci říct, že to zelený je gezipnutá verze, jo? A ta modrá je surový kód. No, dobře, tak... Jak se rozpilovat, pokračuj. Já jsem měl napsat, že to velikost kódu, no to je. Tady ten skok je odstranění jQuery. Tohle je odstranění jQuery UI, protože každý, kdo používá jQuery, tam vždycky dá to jQuery UI, i když je to totální kravina. A tady tenhle skok jsme zkusili takovou zajímavou fičurku. U nás na e-shopu si můžou lidi prostě vložit avatar. A ten avatar si pak můžou oříznout. A já jsem říkal, ta knihovna prostě 50 kilobajtů, je zbytečná, nechci tam jak to udělat jinak. Máme to jednoduchý, přijdete, nahrajete fotku, a až se vám ta fotka nahraje a má se vám zobrazit ten boxík s tím ořezáváním, tak v tu chvíli se vám teprve jakoby donačte ta knihovna a ten uživatel v podstatě nic nepozná a máme základní kolo to 50 kilo jako menší. Ten výsledek je třetinový. O třetinu menší máme ten výsledný kód. A jak v surový velikosti, tak v gezipu. A teďka nějaký teda to honění ega a... Jo, tady se nám trochu zpomalil backend, ale tady zatím to vypadá na frontendu jako docela dobře. A já mám takový screen ještě z Analytics, ale on prej jako není vypovídající, což jsem čekal, ale jsou tam zelený čísla, takže to je super, jo? A to je nějaký přesměrování a odezva serveru, to je jako na frontendu si myslím, že to není důležité. Je, ale tak to je jenom. A důležitý jakoby taky poslední poselství, řešte javascriptové chyby. A my používáme nástroj Sentry. A do té doby jsme jakoby, než jsme odstranili to jQuery, tak jsme to tam nějakým způsobem měli, ono se nám to nějakým způsobem logovalo. Občas jsme se na to podívali a ten graf potom jakoby vypadal takto. Tady po tuto chvíli, tak jsme běželi na jQuery, toto je jeden z hektických dnů, kdy jsme nasadili tu verzi bez jQuery. Nebyl to příjemný den, ale tady potom už aktuálně máme něco kolem 10 javascriptových chyb za hodinu. Tady tohle je cca 400 ve špičce, což... je úplně skvělý číslo. Další věc, která se nám samozřejmě zmenšila, jsou boti, kteří dokázali za den vygenerovat 5500 chyb, které jakoby to Sentry odfiltrovalo a k nám se vůbec nedostali. Teď jsme to snížili a i ten crawler vypadá jako docela líp a ta indexace probíhá jakoby čistěji. Samozřejmě se vám při tom logování chyb může stát i nějaká jako hektická chvíle, jako je třeba toto, kdy všechno vypadá dobře a pak najednou, co se deployovalo, co se změnilo, jako, a vy přijdete na to, že nějaká externí služba, která trackuje něco v objednávce, najednou v JavaScriptu udělala chybu, takže vy s tím nic neuděláte a jenom jako si řeknete dobrý, v klidu, nic se neposralo, můžeme dál. A tohle všechno, a nám to jakoby přineslo. Je takový podrobnosti o tom, jak jsme se k tomu dostali a co jsme museli řešit a další detaily.
budeme jakoby v lednu, někdy, asi na konci ledna, probírat na Twitchi, na streamu Devil Talks, kde budeme jakoby víc dopodrobna řešit, jak jsme řešili ty detailnější věci a co bude koho zajímat. A to je ode mě všechno a já děkuju za pozornost.